ropucha je tady. Tady je takový přítmí, jenom takový, tak tady bude vypínač. Jak dostat kámen z ropuchy? A co s ním potom dělat? V seriálu o vědě, vědcích a jejich projektech hledáme v šeru světlo, které by pomohlo vysvětlit problematické detaily života v našem světě. Položila byste ten ropuší kámen té ropuše na hlavu? Taková byla asi představa těch středověkých učenců, že ten kámen vznikal někde v té přední části hlavy. Jednou takovou verzí, jak získat ten kámen z ropuchy nenásilnou cestou, bylo, že se položila na červenou látku a ta ropucha vlastně dobrovolně ten kámen vyplivla sama do té červené látky. Já se nezabývám jenom těmi ropušími kameny, ale i jinými skameněninami, které hrály nějakou roli v historii vlastně člověka. Ropuší kámen není kamenným výměškem ropuchy. Je to skamenělý zub vyhynulé druhohorní ryby rodu Schenstia, která plavala ve vodách Evropského moře zhruba před 150 miliony lety. Svými zaoblenými zuby drtila mořské korály nebo vápenaté schránky korýšů. Pokud někdy u pobřeží vyskočila nad hladinu, mohla s trochou štěstí zahlednout i nějakého dinosaura. O tom ale starověcí ani středověcí lidé nemohli mít tušení. Kulatý kamínek se jim líbil, a tak ho opředli legendou, přisoudili mu magické schopnosti a používali ho jako talisman. Je to asi ten nejkrásnější příklad, jak lidé nazírali na skameněliny od antiky až po vznik vědecké paleontologie. Paleontoložka Růžena Gregorová spolu se specialistkou na středověkou latinu Danou Stehlíkovou hledají ve starých knihách zmínky o ropuších kamenech. Chtějí vědeckými metodami zachytit, jak se naši předci vyrovnávali s tím, že o geologických procesech a prehistorii naší planety nevěděli skoro vůbec nic. My se nacházíme na Naturoldu, což je součást Pavlovských vrchů. A Pavlovské vrchy jsou budovány jurskými vápenci, starými asi 150 milionů let. A je to pozůstatek teplého jurského moře a v tom moři žila ryba rodu Schenstia nebo Schenstia. Evropa byla v tomto období tvořena takovými ostrůvky, které omývalo toto teplé moře a tuto rybu v podstatě můžeme zaznamenat na mnohých lokalitách celé Evropy. Pokrokoví myslitelé z konce 17. století správně došli k tomu, že ropuší kameny pochází z rybích tlam. Ale kde se berou na souši? A jak to, že vyrůstají z kamenů? V minulosti naši předkové skameněliny neznali, ale když je v přírodě nacházeli, tak jim dávali jména podle toho, co jim to připomínalo. Tak toto je například hadí vejce, toto je hadí kámen, tomuto říkali střely čarodějnic a tomuto říkali hadí jazyk. Ve skutečnosti toto je skamenělá ježovka, toto je vnitřní rostrum belemnita, byli druhohorní hlavonožci. Toto je schránka amonita, také druhohorních hlavonožců. A toto je vlastně fragment obávaného žraloka Carcharocles megalodon. Skamenělí amoniti zabudovaní do zdiva měli vyhánět z domácnosti zlé duchy. Belemniti měli chránit před hromobitím a zuby megalodona prý detekovali jed. Podobnou schopnost měly mít i zuby Schenstie. Mluví se v těch pramenech o tom, že vlastně v přítomnosti jedu se ten kámen zahřál, takže logicky vlastně ti naši předkové je začali vkládat do těch prstenů, ale neexistoval žádný doklad o použití například na církevní památce nebo na takové významné insignii, jako je královská koruna. Růžena Gregorová je možná první paleontoložkou na světě, která si přítomnosti zubů druhohorních ryb všimla ve zdobení těch nejvzácnějších památek. V říjnu letošního roku jeden zub identifikovala v relikviáři svatého Maura ze 13. století. No tady jsme byli plní očekávání, jestli to moje podezření se potvrdí. A je venku. Bylo potřeba ten kámen vyndat a vlastně doložit, že se jedná o zub, protože se jedná o jeden z prvních vlastně
dokladů o použití těchto fosilních zubů na uměleckých předmětech. Předtím se nám to podařilo identifikovat na cášské koruně, která je dnes uležena v pokladnici v Cáchách. To jsou čelisti obyčejné pražmy, které jsem si dovezla z Chorvatska a je to můj takový srovnávací materiál, jak vlastně vypadají ty čelisti, které jsou vybaveny těmi kulovitými zuby. V restauraci jsem vždycky vyžadovala největší rybu, ale i tak teda nejsem úplně spokojená a doufám, že při příští návštěvě Chorvatska se mě podaří získat ještě větší exempláře. A o kolik menší je pražma než ta naše ryba s ropušími kameny? O hodně, když se podíváme tady na ty zoubky, tak ty jsou malinké a ta druhohorní ryba dosahovala délky až 2 metry. A ty zuby dosahují, tak někdy největší jsou až 1,5 cm. Takže ta ryba byla opravdu veliká a dokonce můžeme ten exemplář vidět ve Frankfurtu v přírodovědném muzeu. To je moje velké přání, najít nejen ten kámen na koruně nebo na relikviáři, ale najít ho v přírodě, v tom původním prostředí. A kdyby se vám to podařilo najít, tak dala byste to do sbírek nebo do prstínku? Do sbírek. Na počátku mohla být ropucha, která omylem spolkla zub druhohorní ryby. Někdo ji viděl, jak ho ze sebe vypudila, a tak mohla vzniknout legenda o ropuších kamenech, která se tradovala nejméně 2000 let. Teprve první paleontologové v 18. století mohli odhalit pravdu. Věda nás od té doby naučila tolik, že se nám tomu už ani nechce věřit. A tak se někteří z nás vrací zpátky na začátek. K lidové slovesnosti na sociálních sítích. Povídačky znějí lépe než holá fakta. Není ale potřeba je polikat i s navijákem.